Čusičky, lidičky, vítám vás u dalšího videa. Mé jméno je a tohle je 57. díl z Minecraftu. Dnešním díl jsem se lidi pro vás hodně věcí připravil teda a hodně zajímavých informací pro vás, co se bude týkat tohle ještě, co se bude týkat zítřka a pozítřka, což sobotu neděli budu myslet tímhle. A ne vám ty informace řeknu, ale předtím bych se ještě omluvil za tohle, že se omlouvám za blbé keci, že nebyly. Asi dvakrát nebyly blbé keci, co se omluvím za tohle. Protože se připravovali speciální keci pro vás, blbé keci, pardon. A takže ať víte jenom, tento týden už budou blbé keci a tuto neděli už budou blbé keci, ale chci se dát omluvit ještě raz za to, že prostě nebyly a doufám, že mi to promiňte, protože chtěl jsem je natočit, ale časově to nevycházelo, takže se omlouvám. A doufám, že mi to odpustí, takže lidi, jinak mimochodem už máme dostaveno ten vodní mlýn, což je strašně super, protože nám to trvalo mega dlouho času, když si tak kouknete na to zblízka, tak vidím, že prostě jak tady vidíme ty kameny, tak prostě to bylo asi tak nejhorší, co nám tak jako tak mohlo trvat, protože když se tady vezme, tak ještě jsem to nevybavil, ale to dneska už nebudeme dělat, protože to by zase nabralo času a zase by se lidi psali, že slíbil si nám, že už bude jiný projekt a takže dneska je jiný projekt. Já jsem jenom takhle chtěl kouknout. Jo, vodní mlín, teda vodní kolo, nevím, kdy budeme stavět, asi zítra speciální díl Minecraft, ale to se ještě tak uvidí, protože to vám tak nemůžu říct úplně přesně. Super meč. Ale teď už jdeme lidi stavit ten projekt, který jsem se pro vás dohodl, teda naplánoval, ale ještě předtím se teda vyspíme a zabijeme ještě ty dva monstra. Prás, prás, prás. Prás, prás, dead. Hrad, pohoda. Super, super čuprs. A jdeme se vyspinkat a ráno budeme stavět. Jinak dnešní projekt se jmenuje stavba se jmenuje přesně elektrický plot. Já pokud vám něco tady tato stavba lidi říká, nebo o tom něco víte, nebo máte nějaké vzpomínky, tak můžete klidně napsat do komentáře, protože lidi dneska to bude přesně tahle stavba, která za chvilku uvidíte, zase budeme koukat na tu stavbu, jak se to staví a uvidíte sami. Takže já už teda teď půjdu vykopat, neboli já už půjdu si zasadit nějaké ty semínka. Jej. Ups, ale já nemám motičku lidi, já nemám motičku, to je čudu. Takže počkejte, já se lidičky kouknu se ještě tam, ke mně. Protože jsem si zapomněl nebo si můžu udělat, počkejte, já si asi udělám. Já se nebudu zbytečně vrátit, proto aby jsem měl nějakou diamantovou sekeru. Teda tu. Tady, jak vidíte, tam ještě nás bylo v portu matrošu, takže využijeme jeden matroš. A uděláme si crafting table, což jsem si udělal tu dneska. To je vlastně, kolikáte už crafting, celý podkládám, nevím. Nepočítám to zrovna. Tak. Jo, super. Tak, super. Třeba můžeme vrátit. Zase jsem si upravil tu grafiku. Hudba. Super. Doufám, že nás dneska nic nepřekvapí, protože dneska jsem už vlastně vypnul tu hudbu, kterou jsme měli minule, protože se mi spousta lidí psali na Facebooku, že ta hudba tam byla blbá a že se nám nehodilo, tak jsem teda řekl, že vám teda vyhovím a že to do příštího dílu Minecraftu nebude. Takže teď si jenom opracujeme rychle, sejdeme ten pozemek. Máme to tak, jako tento projekt doufám, že nebude jako na tři díly, jak ten vodní mlín, nebo stavba toho větrného mlínu, protože to byly asi nejdelší projekty na světě, jaké jsem tady stavěl. No až tak nejdelší den, protože byl ještě, pokud si pamatujete, what? To omezení? Aha. Tak pokud si pamatujete, tak tamten strom za to odbírat to, což je strašně dávno už ten projekt, ale pokud si na ten projekt pamatujete, tak si můžete přepočítat, kolik to trvalo času. Já si vezmu teda ještě raz dřevo.
Dělám si jich víc asi těch sekirek, teda těch motiček. Já se teda omluvám, jako, že jsem to tady neměl moc připravené, jo. Ne, tohle. Tak asi udělám dvě aspoň. Nebo čtyři si udělám. Jo, máme dostatek těch motiček, tak myslím si, že lidi, kdyby nám teď asi došla, tak můžeme asi spolovat na to, že nemáme jako, že nemáme se o co bát. Jen nám tam stojí krásný nevětrný mlín, který se mi tak strašně moc líbí, když já tady chodím a vždycky se kouknu a říkám si, ty bože, to je ten krásný mlín, který jsem si stavil tady a mám ho pořád na památku tady. A myslím si, že ten mlín jako vůbec nebyl špatný projekt, protože to byl tak krásný projekt vlastně, to byl nejkrásnější projekt, který asi jsem tady někdy stavil. Tak. Aha, vlastně to má nějaké omezení. Aha jo, tam je omezení tam dodo, já jsem na to úplně zapomněl. Já vlastně lidi, jak já už mám ty kvalitnější sekírky a takové ty věcičky, tak já už zapomínám, že vlastně Minecraft má pořád jako ty omezení. Takže takhle. Nějak to vám všechno řeknu, co tam je tebe dně, ale až za chvíličku. Tomu všechno dostaneme, ale musím tady ještě ty posázet teda. Tady to uděláme tak, že to vykopneme pak. Proto pak budeme i tak kopat, tady to je jedno. Tak. Tak, super. Tak za chvíli budeme mít hotové, to pole. Což je strašně super. A pak budeme, teda pak vám řeknu víc o té stavbě. Ale musíme teď ještě tady dosázet teda. Mě mi to lidi doporučoval fanoušek, který vlastně mě sleduje dlouho. Byl to Slovák. Což mi tak jako Slovákovi rozumím, jo. Ještě Rusakům taky, ale Angličanům sorry, ale tam se musím někdy brát i překladač, protože já více tu slovenštinu, jo, Angličani, jako nechtěl bych tady dneska takového nikoho urazit, jestli tady někdo Angličana sleduje mě tady dlouho, tak ti nechci urazit, jo, ale vlastně já teda pokusím se jako více věnovat do té angličtiny, ale jak já lidi říkám, já tady spíš více věnuju času té slovenštině, polštině, ruštině a dalším lidem, kteří tady mě sledujou. Hrozně zlemý, prostě já vám to řeknu takhle. Mám spousta lidí, kde mi sledujou. Dané místa asi nevím úplně přesně kde, ale máme v Rusku spoustu fanoušků, máme ve Francii fanoušky, takže ano, slyšíte lidi dobře. A i ve Francii mi sledujou kanál Stavendrix. Nějaký pár lidí, nevím kolik přesně, 25 něco procent, nevím přesně úplně, ale je tam nějaké to množství dané, takže si nemusíte myslet, že by vůbec tam nebylo nějak ty lidi, kteří by nesledovali tento kanál. Tak, ty máme nasazeno, super. Vidíte, dneska po druhé, co mi tady prší. Dneska, jako, vem se takhle. Pršil nám minulý díl, přeminulý díl a zase nám prší. Lidi, to je hnus prostě, co nám to počasí teď dělá. Já to přímo nenávidím, jako to počasí. Dneska, jestli někdo zavěřovat nebo v Ostravě, tak lidi, dneska nám tady pršilo hnusně, úplně strašný hnus pro mě. Já říkám si, ty vůdle, já ten díl snad dneska nenatočím, prostě
Čekám, až přestane pršet lidi a teď mi začne pršet Minecraftu, to je taky podlost, to je hnus prostě, já nevím, co mám na to říct, ale já vám to řeknu takhle, je to děs, protože já tady si něco připravuji lidi, pro vás, a ty mi tady jako začne pršet, to je skandal, to prostě není férové, prostě to je, kdybyste přišli, já nevím kde, a prostě by tam vám jako třeba začal pršet, byste se těšili na koupaliště, přijete tam, a teď začíná lidi pršet. Teď co máte dělat? Máte dvě možnosti. Buď odejít, protože prší, anebo zůstat a jako vykašlat se na to. Jo, ale prostě to je obyčejně prostě to, jako nevím, proč to se jako děje, ale prostě naposledy nevím, kde na Minecraftu pršel, tady na tomhle světě vůbec už. To je strašně dlouho. Takže už to možná je nějakých pár, ne roku, ale měsíců to bude asi. Teď já si vezmu teda ten. To si vezmu. Doufám, že mám dneska všechno, protože já jsem si to nepřepočítával. Repeater, lidi na každé straně dáte dneska repeater, jestli si to zase děláte podle mě, tak můžete to dělat teda podle mě a můžete se dívat celkově. Tak. Ups. A řeknu vám, jako funguje to krásně, tento projekt. Ten fanoušek mi posílá i videjko a řeknu vám to videjko, které mi on poslal na to, že to, jako říkal, že to mám postavit, protože se mu strašně moc líbila moje farma a myslí si, že by se to tady hodilo tomu mlýnu větrnému, tak a mi říkal, že se to budu dělat i, jestli by jsem to neudělal větší, já mu říkám teda, jako, že by to možná šlo udělat větší, jo, ale zase já nevím, jestli by to vůbec jako bylo tak dlouhé. Musíme to nejdřív vyzkoušet. A jestli bude lidi dneska dobré a podaří se nám to jako zprovoznit, tak bychom si mohli udělat jako příštím díle, bychom si to mohli jako klidně takhle úplně strašně moc natáhnout až... Strašně bychom si to mohli natáhnout až sem dozadu, někde až tam nahoru a prostě to natáhnout, ten jako... tu elektrickou bránu, jo. Ale já si nejsem lidi jistý, jestli to takhle bude fungovat, protože nikdy jsem tento projekt, vidím to poprvé, ten projekt za prvé. Zkoušel jsem si ho postavit v tom světě, v druhém, a jako mělo by to fungovat. Ale ještě jsem neviděl celkově to, jak to přesně funguje, protože jsem to jen zkoušel narychlo a fungovalo to, ale jestli se mi to podaří i tu, tak to bude záležet, protože vemte si takhle ty projekty, pokaždé co já stavím nového a nového, to mega dlouho trvá, jo, co když řeknu mega dlouho trvá, tak vážně hodně dlouho to trvá, mě, tak si vezmu pár těch, jako jsou lidi takové, jak to říci, letvary, které vás můžou zabít, takže já to tady jinak skládám, protože je budu potřebovat. Tak. OK. Tak. Já zkusím teda, víte co lidi, dneska zkusím tam dát, tady kolik máme tady už. No, tak to nám nevyšlo moc, počkejte. Takhle jsme dali nejvíce. Jsme dali tři. Tak zkusíme lidi po dvou. Jo? Zkusíme tam nastřelit dvě, ať to vyjde. Protože já tady nemám úplně těch repeaterů úplně hodně, jo. Takže teda těchhle tvarů daných. Takže jako prostě se za tohle omluvám, ale já jsem si prostě nebyl jistý, kolik, on mi neříká ani ten vlastně fanoušek, kolik tam má být letvaru, těch letvarů, protože když si tak vezmeme, tak můžeme zkusit tam teda ty dva, můžeme jeden zkusit, jako aby nás byl náš šokol, ale nevím, jestli nám to bude všechno fungovat. No nic. Základ máme. Tak teď musíme tady, já si tady vezmu to dřevo, ale nejdřív se budeme vyspat, protože vidím, že to prostě nemá, že se jak na půlku, neříkám, že úplně laguje, to ne, ale ono vlastně za deště, na tom Minecraftu,
A když je ještě plus bouřka, tak já se strašně bojím o ty stavby někde. Hlavně o dřevo, protože někde ty dřevěné stavby, oni jsou strašně jako... Oni jsou udělané ze dřeva, víte, jako když lidi hodíte dřevo. A víč, to já nesnaším tuhle jsou věc, neboli svůru. A zase jsem lidi slyšel, že má přijít zase nový mob do Minecraftu. Nevím, teď už jsem pánu přesně to jméno, ale vím o tom, že bude nový mob zase v Minecraftu. Což je strašně super, že tady přidávají moby, ale co když se tak Minecraftu přidali a i... Víte, co kdyby Microsoft, vezmeme to takhle, co kdyby Microsoft, sakra, hudba, to jsem nechtěl, co kdyby Microsoft místo blbostí, co tam dává některé, co kdyby tam přidal nějaké nové, já nevím, vybavení, třeba nové repeatery, nový, já nevím, bloky, prostě něco nového. A ten Minecraft ožije trošku. Jako ožívá pomaličku, ale zase, vemte si takhle, kolik Minecraft, jako, jak dlouho hrajete vy Minecraft? Jako můžete dneska zkusit napsat a můžeme to klidně porovnat, protože je i možnost, že vy jste někteří starší hráči oproti mě, protože já Minecraft hraju, já jsem Minecraft začal natáčet v roce 2014, pokud jsem pletu něco. Ale přesně asi Minecraft už hraju další dobu než jenom natáčení. Minecraft jsem už měl hrát přesně, já nevím, teď asi plácu možná blbost, ale myslím, že už ho hraju takový 12 roku ne, ale asi taky 9 až 15 let už. Jako dneska mě 15 roku, jo lidi, to vám teď přiznám se tady. A budu mi za chvilku 16 a Minecraft hraju a natáčím ho, baví mě to. Jak já vím, fanoušky vás to taky baví, takže jako proč by jsem s tím měl končit? Jako spousta lidí si myslí, že Minecraft jako dneska nestojí za nic. Lidi, jak jsem vždycky říkal, pokud tu hru nesnáš, kámo, tak nesudí. Ona nemůže ta hra za to, že to by se nelíbí prostě. Jo. A prostě vy lidi si každý myslíte jako svoje, že prostě Minecraft je blbost, že to je kostičkový svět. Že prostě jenom stavíte a nemáte možnosti jako omezené. Vy si každý myslí, já vám to kliknu takhle. Každý si myslí, že Minecraft je strašná blbost. Jen kvůli toho, že je kostičkovaná. Lidi. Já vám to řeknu takhle. Vás baví ten Roblox na mém kanále. Mě tak, ale zase vám řeknu takhle. Na mém kanále víte, kdo byl první ze nějakou hrou. Na mém kanále jako první hra se objevá Minecraft. A jenom z toho důvodu, že mi Minecraft bavil už strašně dlouho. A řeknu vám, jako 15 roku mi je, hraju Minecraft. Každý si myslí, že to je blbost, ale já vám vždycky na to řeknu jako fanoušek, neboli jako každý youtuber, že Minecraft je jako, pro mě jako youtubera je to strašně dobrá hra. Mám, jako vám to řeknu takhle, mám fanoušky, kteří to sledují. Pokaždé mi na... Ne, to se mi nelíbí. Hnusný creeper, prostě to je, a teď jsem to vlastně chtěl říct si lidi, čemu mám je dobrý creeper, jako, ano, někdy je, někdy ne, ale vážně, jako čemu je dobrý vážně creeper, jako to mi řekněte. Já mám to vidím na tom to, že to je otravné monstrum, které každému ubližuje a ty mi ubralo až, kolik mám? Počkejte, já jsem to kouknul, já mám přesně jedno plné srdce a jedno půl srdce lidí. Víte, co to je? To je, když jsem skočil, v mostu, přežil a ještě by jsem jako prostě dostal ještě nějaký šok, jo? Takže kdyby já jsem si lidi teď šel stopnout té bráně, tam mi to zabije. Takže jsem najím. Mám ještě jediné štěstí, že to nezabilo mě tak celkově.
protože kdyby jo, tak to mě strašně našlo. Víte, já vám trošku takhle, Minecraft jako od té doby, co jsem ho viděl, ještě vlastně jsem hrál, já už hrál vlastně od 1.1.1 Minecraft, jo. A řeknu vám jako, kdy si ten Minecraft vlastně stál za prd, ano. Teď to musíte říct si se mnou. Jste vždycky teď řekl úplně dobrou věc jak něco. Lidi, pokud vás baví Minecraft a baví vás moje videa, tak vám doporučuji vám přímo z mého vzhledu, nebo z mého smyslu, vám doporučuji knížku Steven Kx je zpátky. Protože lidi, tam je plno příběhů Minecraftu, plno příběhů krásných prostě o životě a vždycky se lidi do toho naplete Minecraft. A víte proč? Protože Minecraft, ono vlastně jak jsem říkal teda, co hraju, jsem si uvědomil jednu věc. Minecraft tu vám nikdo nemůže omezovat, co můžete dělat a co nemůžete dělat. Tady vás nikdo nebude omezovat. Toto je vcela volný svět, aby jste si vy mohli jako hráči prostě jedné hry, můžete si prostě hrát a můžete si jako prostě dělat to, co chcete. Bez toho, aby vás někdo řekl, hele, ty tady nebudeš nic stavět, to je moje a prostě tady máš zákaz, jo. Tohle prostě na vašem světě ani na mém světě neexistuje. Ano lidi, mám Minecraft už 57. díl, je to pálkové číslo, jo, vemte si takhle, blížíme se rychlosti ke stovce a vemte si takhle, pořád lidi, pořád, já přicházím s novými nápadama, minule, větrný min, minule, vodní min, on jsem se konečně vyvodnil. A řeknu vám prostě, pokaždé lidi, vidím na vás fanouška, že vás to baví ten Minecraft. Že prostě si řeknete, Steven, tak si, ty jsi borec, já tě miluju přímo, já tě úplně žeru, jak máš ty super stavby, jak máš dobrou náladu vždycky do toho Minecraftu. Lidi, mě to nesmírně baví, prostě ten Minecraft. A kdyby mi někdo řekl prostě, že hele, mě to nebaví Minecraft, tak mu řeknu mě, mě to je jedno, jako prostě mě si svůj názor, ale já ti řeknu tohle, mě Minecraft baví a je mi třeba, já nevím, 25 roku, jo. Co my víme lidi, třeba za 25 roků Minecraft bude úplně nejlepší hra na světě. A je to podle mě možnost, protože Minecraft je, Minecraft a Mojang jsou úplně nejlepší, myslím, že lidi, kteří by prostě Minecraft, ale ještě Notch, to je úplně nejlepší člověk na světě, který to vytvořil a to je velký dík. Tak, kdybychom se to takhle mohli zakopat tím dřevem, to myslím, že to dřevo asi, že? No, tak dneska jsme stihli, lidičky, dneska jsme stihli, za dlouhou dobu jsme stihli, ne, škoda. Za dlouhou, mega dlouhou dobu jsme lidi stihli, po dlouhé době jsme stihli celý projekt dokončit v jednom díle, což je mega dobře a dneska lidi si můžete říct, ty vrta, tolik si borec, že jsem dneska dokončil celý projekt, a i když byl dost jako napínavý, ale dokončil se ho prostě celý, to je krása prostě. To je úplně umění, že jsem dneska dokončil celou stavbu za jeden díl, to je neuvěřitelné lidi, já tomu nevěřím, že jsem dneska stihl dokončit jednu stavbu, která mi, já jsem si myslel, že budeme stavit dva díly, ok, ale to je prostě super, to je wow, super, superní. Tak, ne. Ono prostě pak si můžeme třeba ukázat na nějakém Okručinovi, já tady dneska nemám žádného hráče ani, ale třeba příště se lidi můžeme ukázat, třeba kdyby jsem se jako tady pozval, tak si můžeme vlastně ukázat to, že jak je můžu vyprankovat s tímhle, jo. Tak. Šup, dáme tam dřevo. Vezmeme si tohle. A tohle. Kde to je? Jo, tady to, já to nevidím lidi, to je tak, to je ještě úplně tak krásně udělané. Jo, teď už to nevidí, krásně. A lidi, teď až to cvakne, tak poslouchejte, jo. Až jestli to tady lidi cvakne, tak to je zapojené, může nás to klidně kopnout. Teď. Je to zapojené lidi, takže pozor na to, už nás to může kopnout klidně.
Super, já tady budu lidi to doplňovat, jako třeba kdyby se mi to líbilo, nebo vám by se to líbilo, tak lidi můžeme si to udělat větší, jo? Můžeme to klidně, já nevím, můžeme to udělat tak, že bychom tady toto pole zvětšili a můžeme to natáhnout až tady a až tomu klidně stromu a zase tam tomu, až tomu větrnému mlýnu nahoru, jo? Můžeme to klidně vytáhnout do kopce. Ale já to ještě zkusím, lidi, jako za kamerou to zkusím, ale nemůžu ještě nic slibit, protože já ještě nevím přesně, jestli bude fungovat úplně. Ale pokud to bude lidi fungovat, tak to bude strašně superní. Tak, bude se noc. Pomaličku. Což je bomba. No, lidi, teď se to stalo, teď se to semlou. Já jsem věděl, že... Já jsem teď to neudělal na sval, ale teď se nám to lidi semlou. Teď nám to hodilo pěkný večer. Jako, zebral nám to dva srdíčka, kdybychom tam asi nechal toho více, tak asi nám to blíží více, protože je to aj pravděpodobno, že to byl. Tak. Šup. Já to nejde moc vidět. No. Tak lidi, máme dneska právě gotový. Zase. Zase dneska po dlouhé době lidi, tak jsme teda dneska stihli ten projekt celý. Což je... Au. Au. To není ono. Au. Dneska to tam mám. Aha. No nic. Tak lidi, dnesčí projekt jsme stihli teda celý. Což je strašná super bombička, protože nevěřil jsem lidi dneska tomu, že bychom dneska stihli celý projekt dokončit celý, protože to je skoro až neuvěřitelné, že jsme dneska stihli celý projekt. To je wow super, sakra. Blbý skeletoní. Blbý skeleton jsem chtěl říct. Tak, máš to. Máš to spočtení. Tak, já se stoupnu a už ukončím díl, protože dneska to bude takhle lidi všechno. Jo, to je super. OK, lidi, tak já se teda s vámi pomalečku budu loučit. Doufám, že jste si dnešní díl Minecraftu užili. Pokud jo, lidi, tak nezapomeňte zase na láčík. Pokud byste lidi chtěli třeba, aby jsem si to příště tady zvětšil, tu farmičku na to obličko, tak mi to může klidně napsat, můžeme to příště udělat. A nebo mi to napište do Biketsu, nebo dnes, do dnešního 58. dílu lidi, mi napište dneska, jste si prodloužit to, líbilo se mi ten projekt, můžeš si to prodloužit, to prosím. Jo, takže já si to klidně vůli pak prodloužím, mě to nevadí, bude to lepší, bude to krásnější, ale lidi, bude záležit už jenom celkově na vás. Já doufám, že jste si dnešní díl užili lidi a chtěl jsem vás lidi pozvat na zítřejší živý přenos, neboli na velký speciál za 200 odběratelů. Budete zítra lidi doma můj Skypeík, tak můžete si tam přečíst dole v popisu videa a i to, že máte teda, hodně mám tam odkaz teda, že bude zítra ten speciál. Bude se hrát Minecraft, bude Roblox a prostě budou úplně všechny hry z tohohle kanálu. Bude i rozhovor s lidmi, kteří na mém kanále dělají a budou i rozhovory nějaké se mnou. Dostanete do tady lidi, kdo tady bude mít nějaké otázku, tak vám vždycky povím a kouknu se na vaše projekty do Minecraftu, co mi plánujete. OK lidi, já se s vámi rozloučím, nezapomeňte na like, odběr a já si tady ještě zabiju, au, monstrum, jedno hloupé. Ty, to je pěkně rychle, monstrum. Tak. Nezapomeň na lajčík, odběrek a další věci. Pokud byste něco chtěli vidět o Minecraftu více na kanále, máte to v popisu videa, máte tam odkaz na minulý díl. Já se s vámi teda rozloučím a čau ke příště u Minecraftu a nebo zítra u živého přenosu. Čus, čus. Čau.